Oh, holy night, the stars are brightly shining. It is the night of the dear Savior's birth. Long lay the world in sin and error pining, till he appeared and the soul felt its worth. A thrill of hope the weary world rejoices, for yonder breaks a new and glorious morn. Fall on your knees, oh, hear the angel voices. Oh, night divine, oh, night when Christ was born. Budějčáci, milé děti, přeju krásné první prosincové odpoledne a vítám vás tady na jednom z bez pochyby nejkrásnějších náměstí v celé naší republice, tedy na náměstí Přemysla Otakara II. V Českých Budějovicích. Já se jmenuji Milan Džuba, jsem z Hydrádia Faktora. Jsem velmi rád, že už po třetí můžu být společně s vámi u jednoho z těch vůbec nejkrásnějších momentů programu Budějovického adventu 2018, tedy při rozsvícení vánočního stromečku, který vidíte po vaší levici. Pokud vás zajímá víc podrobností o tomhle krasavci, tak vám můžu prozradit, že ho máme z dobré vody jako dar od jedné milé rodiny. Je to, dámy a pánové, jedle korejská. Kolik byste typovali, že tak měří zhruba? Co byste řekli? Někdo říkal 12, tak to trefil úplně přesně 12 metrů. Vy jste to daroval asi nepravděpodobně, že to víte. Se dostaneme k tomu slavnostnímu rozsvícení, které doprovodí samozřejmě i zvuk zvonečku, tak mi, dámy a pánové, teď dovolte pozvat sem na pódium dva milé muže. Za chvilku dorazí, dámy a pánové, primátor města České Budějovice. Dobré odpoledne nebo podvečer už vám všem, kteří jste sem dneska přišli, proto, abyste se podívali, jak krásně bude svítit náš vánoční strom. Já bych si velice přál, aby i ten letošní se v tom hodnocení stromů velkých měst České republice umístil na čelním místě, tak jako se to povedlo v loňském roce, kdy ten náš strom zvítězil. Je pravda, že dva roky naspátek ten náš strom byl taky populární, ale skončil teda jaksi na opačné straně toho žebříčku, takže je důležité vždycky nějak zaujmout. A, výborně! Povedlo se, pan zvukař musel dokonce přidat na intenzitě mikrofonu, aby až dodáli slyšel naše volání vánoční stromeček. Přeji vám hezký adventní čas. Šťastné a veselé. No a tohle přání posílám i vám ostatním, dámy a pánové. Užijte si, pokud možno, tady u nás v Českých Budějovicích příjemné svátky vánoční v tom letošním roce 2018. Tak říkajíc, s námi ochutnejte kouzlo Vánoc. Thank you.
Thank you.